Dětskou Tatru z toho bazénku. Asi začne za chvilku se vytížet ten prostor pro Dakarskou Tatru. A prostor za chvilku začneme vyklízet, ale ještě pořád můžete se podívat na ten speciál, můžete mrknout do kabiny a tak já jsem říkal, že posádka na protože to pódium, kde uvidíte třeba nádržou vozidla, uvidíte tam zadní nápravu a celé odlávání vzduchových věcí na tom autě. Nicméně na šestce, my jsme zabrousili do nějakých historických událostí, ale zabývali se aktuální dění. Na šestce sekcí přímo tady máme máme jeden z těch velice zajímavých strojů. Já vždycky na to se nedokážu jinak dívat, jak je to stroj. Má velice pohnutou historii a má také velice dobré umístění v rámci českého triálu. Já to celkem, že to je seriózní speciál. Pokud to tak kulantně, nechci říct, že to je úplně speciál, ale je to seriózní speciál, to protože to vozidlo bylo takové specifikace vyrobeno prý údajně ve 2 až 3 kusech. Bylo to původně vozidlo stavěné pro saúdské šejky, pro Saudskou Arábii a to vozidlo se vyznačuje vynikající motorem. Tam pořád ještě klasický motor, takarský Tatře už chodí, motor, mluví se zákulisí, že by ten motor mohl mít třeba až výkon až 600 koní, ale cena byla bezpečně, tak cena toho motoru je 1 milion korun.
Také hurá, auto je na něj jenom cílené. Vlastně druhé zloty to nepostřehli. Takže vy všichni jste tady fialoví šílenci, a jsme za to rádi, protože jste rádi podpořit, jste se na nás podívat. Já bych vám to